Moje otázka zní, pokud by bylo napadeno Polsko nebo pobaltské státy, zda bychom měli splnit svoje spojenecké závazky a poslat tam vojáky například? Určitě ne a já si myslím, že je potřeba mluvit o míru. Pan generál mluví o válce, vláda mluví o válce. Zpátky jenom, ale to jsou naše spojenecké závazky tohleto. Ano, ale já nechci válku.